je třeba dobrý na tom trsátku, takže zdravím kytaráky, budoucí soláky, alebo soláky z menší praxí. Jo, takže takhle jednoduše se to dá vyhrávat. Já tohle to hodně často využívám v improvizacích. Jo, takže tady máme Gčkovou, bluzovou, jo. Tady tři půltóny nám patří do Cčkový. Že mám furt utaženou tuto novou clonu, aby ty tóny byly takový, měly větší tělo, mužší tělo, aby ten tembr byl takový příjemnější. Jo. Povolen. A hraju ukazováčkem, jo, tu špičkou, aby se tam neobjevoval ráz toho trsátka. Já takhle dost často hraju, to trsátko mám kolikrát v ruce a nepoužívám ho, když chci mít takový pevný tón, jo. Protože on přece jenom s tím trsátkem, když se člověk chce opřít do té strony, já ji podeberu, jo, a pak brnknu, jo. A on tím trsátkem přeci, když máte úvoz nahoru, dolů, chceme trošku, no s tím prstem je to takový docela, podívám prstem. Já trsátko mám v ruce a hraju to normálně prsty, což asi, a volíš to potom hrát tím trsátkem. Je třeba dobrý na tom trsátku. Tím prstem my můžeme maximálně zvyšovat nebo snižovat ty tóny. Není to ono. My můžeme nějak takhle sjíždět dolů tím prstem, ale tím trsátkem už potom je to účinnější, takže ona, každá ta technika má svůj efekt, jo. Kdybych chtěl takhle to zahrát tím trsátkem, tak to nebudu hrát špičkou, ale budu to hrát tím kulatým, jo. Tadyhle, tím oválným, abych měl větší plochu a větší záběr. Hraju prstem, jo, trsátko mám zase schovaný. Vlastně slyšíte, že tím prstem, když hraju, tak to má takovej, jak bych řekl, takovej pružnější a dynamický tón, jo, než tím trsátkem. Je to takový. Prstem, jo, ono, i když se hrajou ty doprovody, tak to trsátko vlastně máme úplně minimum.
Já aspoň tak hraju ty doprovody i přes španělku, když já nejradši teda hraju prsty jo, že hraju prsty. Přece jenom, když je vezmete a přejedete všemi prsty přes ty struny, tak vlastně každým tím prstem hrajete tu strunu, když hrajete čtyřma, tak čtyřikrát a ty jedné struně zahrajete ten tón, takže ono to má i takový, zahrajete trsátkem. Na ty Španěle to zní, a ty akustice to zní daleko líp, jo. Jako se hraje španělsky, jo. Jo, takže ono je fakt dobrý se učit obě dvě ty techniky. Tady potom, proto já dost často to trsátko dávám, protože já ho moc nepoužívám. Jo, jedině, když teda hraju ty příklepy takhle trsátkem. Si tady vezmeme Emy. Emy, což je, jsem vysvětlil, malý G. Takže pravou rukou já hraju tady to Emy. To všechno byly Emy. No, takže já tam ťukám tady to Emy. Právě bychom si tady měli dát nějakou manžetu, aby když teď hrajeme pravou, levou, pod nám moc tady nemáme prostoru pro to, aby jsme tlumili, tak je já ji tady někde mám, ale já ji málo kdy používám, protože když hrajeme na otevřený struny, tak tam my musíme rychle stahovat, jo, tu manžetu z těch strun, jo. Takže tady by měla být manžeta, že se nám nerozeznívají nebo nechtěně, když zavadíme víc o ty struny, aby nám nezněly jiný struny, jo. Takže volně je dobrý si nějak to rozdělit, tu hranu ruky na tu půlku, když hrajeme přes tři. Jo. A ty tři struny jsme si nechali volný, na který budeme hrát. Jo. Takhle pravá, levá. To je jeden akord, to sami můžeme hrát, i když tady, jak se říká, jste si zvykli hrát ty prstoklady dvouma způsoby, že to arpeggio můžeme vyhrávat jak takhle. Takhle. Když teď ho budeme chtít vyhrávat, máme další to Gčko. Tady máme, jak já říkám, z té druhé polohy, protože ho hrajeme z tercie. Tadyhle, pokud ho chceme hrát s příklopem pravou rukou, takže ona, tadyhle se nám ukázali tady ten způsob toho arpeggia. Tady si to ukážeme na tom Dčku. Tady máme
máme takhle z té druhé polohy to Cčko, toho C majora. A pak máme další tady. Zajímavé. Takže my ho tady budeme hrát teď. Nebo tady. Jsou to Cčka. Tady se musí hrát tady těma dvoumi pesty, jo? Jsem ukazoval to lomený. Všechno, co jsem vám ukazoval už v předešlých videích, všechno je důležitý, ten pestoklad, jo? Takže tu máme jeden tvar, klasicky C, Emi, a tady to G, jo. Takže tadyhle máme takhle hrát, to Cčko. Jdeme klasicky třemi. No, teď jsem zahrál. G, C a D. Takže tadyhle v tutý tady máme tu bluzovou, Gčkovou, jo. Major, jo. Teď tu Dčkovou, jo? Jinak by nám příslušela ta Cčková. Tady zahrál tu Dčkou, takže jdeme do D7, jo? Takže tohle je jen takový úvod, takový okýnko do toho, čím se budeme dál zabývat, jo. Takže vážený, myslím si, že jsem toho dneska natočil dost, pomalu hodinu, než já to sestříhám, než to dám všechno dohromady. Takže se opatrujte a pro mě příjemnou sobotu i vám. Tak ať vám to hraje a ať se vám daří.